Vítejte do dalšího videa, ve kterém se naučíme další jednoduchý, ale přitom efektní karetní trik. Pokud rádi soutěžíte, dovolte mi, abych vám nejprve připomněl, že právě probíhá soutěž o balíček karet, a to na mých webových stránkách, takže po skončení tohoto videa se můžete podívat na odkaz, který najdete dole v popisku. Navíc už brzy začíná další soutěž o jiný balíček karet, a to na mém Instagramu, takže pokud soutěžíte opravdu hodně rádi, pokud máte zájem vyhrát balíček karet, tak si mě tam najdete a následujte mě i tam. Takže já se budu těšit, že se do soutěží zapojíte, každopádně teďka už přichází čas na to, abychom si ukázali slíbený karetní trik. Pro tento trik si balíček promícháme a já si z něho následně vyndám libovolnou kartu, kterou si následně odložím na stůl, dejme tomu tohoto krále srdcového. Divá karty pěkně promíchá a následně si z nich jednu vybere a také zapamatuje. V tomto případě dejme tomu tuto kartu, čtyřku křížovou. Čtyřku vrátíme do balíčku, balíček pěkně promícháme, to už všichni dobře známe. Nyní požádáme diváka, aby následoval našich pokynů, takže my ho požádáme, aby vzal tuto kartu a vložil ji kamkoliv do balíčku na libovolné místo. Aby všechno ale bylo pouze a jenom o intuici, požádáme ho, aby to udělal za svými zády. To znamená, tuto kartu vložíme takto na vršek, on ji za svými zády vezme a kamkoliv ji po intuici vloží. Takže divák si k nám otáčí zády, my mu dáme balíček do ruky a on za svými zády vezme tu vrchní kartu a kamkoliv ji vloží. Nyní se podíváme na výsledek, takže kde máme naši kartu? Nachází se právě zde a divák ji intuitivně vložil sem na toto místo hned vedle této karty. A nyní se podíváme, kam nás diváková intuice zavedla. Zavedla nás ke čtyřce křížové, ke kartě, kterou si divák sám předtím vybral. Takže to by byl trik, nyní se společně podíváme na jeho vysvětlení. Je velice jednoduchý, nepotřebuje žádnou přípravu. Před jeho začátkem si pouze můžeme odložit na stůl nějakou kartu z balíčku, nebo můžeme použít nějakou kartu, kterou máme navíc, nebo třeba nějakého žolíka. To už záleží zkrátka na vás. Nyní balíček je zamíchaný klidně divákem. Divák si kartu vybere a také si zapamatuje v tomto případě ESO. Kárové. Pokud už se díváte na můj kanál delší dobu, tak už zřejmě přesně víte, co jsem udělal. Já jsem kartu vrátil zpět někam do balíčku, nyní jsem zbytek karet takto dal nahoru, ale tady jsem si malíčkem podřel mezírku, to znamená, tady je ta karta, kterou si divák vybral, nahoře je zbytek balíčku. Nyní tuto kartu musíme dostat nahoru, takže ji budeme kontrolovat tímto způsobem. 1, 2, 3 a tady máme naši vybranou kartu. Toto bylo jen tak rychle, protože jsme si to ukazovali ve více videích a těch způsobů je samozřejmě hodně. Každopádně vaší oblíbenou metodou dostaňte divákovou kartu na vršek balíčku. Nyní my mu vysvětlíme, co po něm budeme chtít, a to konkrétně, aby si vzal tuto kartu a vložil ji kamkoliv do balíčku. Musíme mu ale vysvětlit, že to bude dělat vlastně za svými zády, a to proto, aby všechno záleželo kompletně a zcela na intuici. Takže on se k nám otočí a my ještě předtím, než mu balíček podáme, tak uděláme jednu takovou trošičku falešnou věc. Pokud máte pouze jednoho diváka, tak to máte jednoduché, stačí karty takto sejmout a normálně jemu podat. Nyní on vezme tu vrchní kartu, o které si myslí, že to je ta karta navíc, a vloží někam do balíčku. Nezáleží na tom, kam ji vloží, nyní zkrátka najdeme tu naši extra kartu, vezmeme tu kartu, která je vedle, a odhalíme mu, že se trefil, že našel tu svoji vlastní kartu. Pokud byste měli diváků více, tak to máte o něco složitější, ale i tak se to dá bez problému udělat, takže vysvětlíte mu to stejné, ten stejný princip, a když k němu půjdete, tak se musí dostat přímo za něj, aby ostatní diváci neviděli, co děláte. Tady už ale nebudete používat tuto druhou ruku, to bylo moc podezřelé, vy uděláte jednoduše sejmutí jednou rukou. Pokud toto ještě neumíte, tak odkaz dám do popisku videa. Nyní už je všechno stejné, to znamená, divák kartu umístí a nyní
tak to vy mu ukážete, že se samozřejmě opět trefil. Tento trik se dá dělat třeba i u stolu, a to tak, že divákovi karty podáte pod stolem, takže opět pod tím stolem, nebudete používat dvě ruce, ale pouze uděláte to sejmutí a následně on pod stolem kartu umístí a vy už potom jenom odhalíte výsledek. Ano, vím, co si říkáte, možná se sami sebe ptáte, co se stane, když divák umístí tuto vrchní kartu pod tu naší lokalizační kartu. Podíváme se, jak z toho ven. Takže diváková karta je nahoře, divák se otáčí, my karty takto sejmeme a divák za svými zády vezme tuto kartu a vloží hnedka pod tu naší lokalizační kartu. Nyní uděláme to stejné, vezmeme tyto dvě karty a už před vedení jste si možná všimli, že já jsem vždycky tuto část balíčku dával sem na vrch, a to proto, aby diváková karta byla zde nahoře, abych měl připravenou půdu pro to, abych se z této situace eventuálně dostal. Takže podíváme se, na jaké kartě nás divák zastavil nebo kde umístil svoji kartu. Je to na kartě s hodnotou 3. On řekne, to není moje karta. A my řekneme, to ani nevadí, to ani vaše karta být neměla, my totiž použijeme tuto kartu k tomu, abychom našli vámi vybranou kartu. Takže vy si vezmete balíček a odpočítáte hodnotu této karty, v tomto případě tedy 3. 1, 2, 3. Nyní ale řeknete, no ale víte co, když tohle z toho dělá kouzelník, tak je to vždycky tak trochu podezřelé. Lepší bude, když to uděláte vy. To znamená, vezmete tyto tři karty a vložíte je na vršek balíčku. Nyní tedy divákem vybraná karta je na třetí pozici a divák, když odpočítá tři karty, 1, 2, 3, tak se dostane přímo na tu svoji kartu. Takže to by byl trik, doufám, že se vám líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát palec nahoru a taky se nezapomeňte přihlásit k odběru pro další takové skvělé triky. Nyní se také zapojte do soutěží, takže odkaz na soutěž na mých webových stránkách je v popisku videa a také si mě najdete na Instagramu, kde mám přezdívku Exit707, tam už brzy začne soutěž další. Takže vám děkuji za pozornost, uvidíme se zase někdy příště.